A za chvilku bude pokračovat utkání o třetí místo mezi Zdechovicema a Jankovicema. Pojistím, že v finále bude za tohle kluku je Pačkarovičky. Během zápasu, když tam pobežíš a co? Pozdravíme, Zdechovice na začátku druhé série 1-1. Je vidět, kde je gól. Vyvali Zdechovičák. Hoši. A Tadeáš Knížek ze Zdechovic využil výhodu, takže Zdechovice se po druhé sérii ujímají vedení 2-1. Jankovice na začátku třetí série srovnávají střelcem branky Lukáš Tesař. Thank you.
Zdechovic, aby se nám seřadila tady před hlavní tribunou, kde proběhne krátké vyhlášení a předání cen. Ještě jednou děkujeme oběma týmům, že dnes přijela a přišla s námi společně oslavit 90 let vyplodnického fotbalu. Jsou to konec konců naši pravidelní soupeři, dalo by se říct, naše spřátelená mužstva, s kterými se už desítky let utkáváme. Takže na třetím místě se umístilo mužstvo Sokol Zdechovice. Ještě jednou gratulujeme a děkujeme za účast. A na čtvrté místě mužstvo TJ Jankovice. Rovněž klubům děkujeme, že se dneska zúčastnili našeho turnaje a doufáme, že ještě nebudou odjíždět a že si s námi užijou zbytek odpoledne, případně i večera. Ještě jednou děkujeme. Užijte si cenu a večer vás tady doufám, že vás tady.